Olomoucký kraj udělil ceny cestovního ruchu za rok 2018. Ve druhém ročníku ankety se utkalo 25 nominovaných projektů v 5 soutěžních kategoriích. Kdo ceny získá, o tom rozhodovala veřejnost v internetovém hlasování. Slavnostně byly předány v Olomouci v arcibiskupském paláci. Nominant cestovního ruchu pro rok 2018 získává Poštovní štola Zlaté hory. První cena v kategorii novinek putuje do Zlatých hor za obnovu a zpřístupnění unikátní středověké štoly. Pochází ze začátku 16. století a lidé ji teď mohou navštěvovat. Štola zároveň získala i hlavní cenu jako absolutní vítěz s nejvyšším počtem udělených hlasů. Snažíme se tu nabídku pro turisty stále rozšiřovat a myslím si, že zpřístupňování podzemí Zlatohorského je takovou novým jedinečným produktem, který si snad najde oblibu i v budoucnu. Zlaté hory ovládly anketu i ve speciální ceně hejtmana Olomouckého kraje. Obdrželi Karel Kozluk, tamní dlouholetý průvodce. Zlatohorní mlýny, to je moje taková srdeční záležitost, protože ta historie tam je od toho 12. století až po dnešní dobu. Zlatohorští patrioti tvrdí, že podle jejich postupů rýžovali zlato i novodobí dobrodruzi daleko na Aljašce na Klondajku a že nevydané poklady skrývají Zlaté hory stále. Pořád se tam nachází ten mamon toho kovu, zlata a bohatství a pořád. Však když přijedete sami, nová kamera, nový mikrofon, to všechno může být. V kategorii Místo s géniem loci zvítězila obnovená tančírna v Račím údolí, která patří pod obec Bernardice u Javorníku. Jako nejlepší zařízení přívětivé rodinám byl vyhlášen Skillend Ostružná v Jeseníkách. Máme tam úžasný personál a kolegy, protože díky ním vlastně tady můžeme stát a jen strašně moc děkuju za tu práci a budu šťastná, že jim tu cenu můžu předat. V ostatních kategoriích nejlepší gastroakcí se stal Olomoucký tvarůžkový festival. Prvenství mezi cyklodestinacemi patří vyhledávaným rychlebským stezkám. My jsme se rozhodli už v loňském roce, protože jsme si dali takový cíl, že budeme významně podporovat cestovní ruch a chceme do toho našeho regionu přitáhnout co nejvíce turistů. Podařilo se nám zvýšit návštěvnost kraje už v letošním roce a chceme, aby ty regiony, kde prostě není dostatek průmyslu a jiných odvětví, tak aby právě tento průmysl cestovního ruchu byl uplatněn a aby co nejvíce lidí využívalo cestovního ruchu a všech zařízení a krás našeho kraje. Teď. Splněný sen několika sportovních generací se v Lipníku nad Bečvou stal skutečností. Na ploše téměř 2500 metrů čtverečných vyrostla nová multifunkční hala. Ta hala byla nezbytnou nutností, protože v Lipníku jsou tělocvičny u starých škol historických, takže nemají potřebné parametry a dřevěná sportovní hala, která tady stojí, nemá potřebné rozměry a její rekonstrukce už ani není možná vzhledem k jejímu technickému stavu. Přitom už v roce 2006 bylo jasné, že nová hala bude součástí sportovního areálu na ulici Boženy Němcové. V roce 2017 v dubnu jsme kopli poprvé do země v tomto sportovním areálu a do 15 měsíců vyrostla tato sportovní hala. Příznivci halových sportů se určitě radují z prostorné moderní tělocvičny o délce 45 metrů a útulné posilovny. Pokud budou ty děti sportovat, tak potom budou mít i jiného ducha. Nebude to žádný individualista, ale budou to vždycky týmoví hráči. Ani horolezci nepřišli zkrátka. Velká horolezecká stěna slouží především horolezeckému oddílu, který má mimořádné sportovní úspěchy. Může se pyšnit například čerstvým juniorským vícemistrem světa v lezení na obtížnost. Letos je to už 20 let, co tady v Lipníku máme tento horolezecký kroužek, no a tady máme vlastně vysněnou horolezeckou stěnu. Ta možnost tréninku tady je daleko větší, máme tady rychlost, obtížnost, super profily, super chyty, takže dobré podmínky pro trénink. V dopoledních hodinách hala slouží školským zařízením města i kraje a v odpoledních hodinách zde již od srpna probíhají tréninky sportovních klubů, a to především florbalu a basketbalu. Na své si samozřejmě přijde i sportovní veřejnost. Hala splňuje parametry pro všechny sálové sporty.
Provozovat sportovní halu budou technické služby města Lipníka, což je naše příspěvková organizace, 7 dní v týdnu v čase od 8 do 22 hodin. Olomoucký kraj přispěl částkou 18 milionů korun, 50 milionů dalo město a 15 milionů šlo z ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, ale ta hala je nádherná, 83 milionů se tady určitě účelně vynaložilo. Když jsem viděl ty mladé sportovce, tak to nadšení, to prostě svědčí o tom, že ta hala je na správném místě. V lipnickém sportovním komplexu se nachází i fotbalové hřiště, tenisové kurty, atletický stadion a koupaliště.